Zdravíčkové spolek, zdravím vás všechny u snad dalšího videa a jak můžete vidět, jsem již profesionální content creator, profesionální youtuber s tímto mini cute mikrofonem. Otázka je, jak dobrý bude, protože předtím jsem měl hezky klasický studiový mic, ale po zkušenosti s posledním videem, který jste neviděli, byl to Top Chest Day, ty kráso, ta pumpička. Bylo to celkem fajn video, ale pak zpětně jsem se díval a ty zvuky z posilovny, z pozadí, ty písničky, není to ončo. A po konzultacích s ostatními profesionály, a.k.a. kamarády v gymu, jsem se rozhodl znova si zkusit ten mic pořídit, s tím, že tentokrát už jsem ho objednal správně a mám k němu i adaptér na kameru. Dnes ale to bude doslova náhrada za minulé video, které jsem nakonec nevydal, protože dnes máme zase chest day, prsíčka, ramena, tricák a bicák, což je parádička. A nejenom to, dneska je krásný den, dneska je nádherný den, protože dneska máme další refeed, další high day, takže hodně papání. Snad tam bude i dobrá pumpa, protože už máme jedno jídlo za sebou, což je zase 200 gramů hovězího. Mleté o 10%, 300 gramů rýže jasmínové ovařené a 3 celá vejce domácí od babičky. Každopádně mělo tam být ještě 150 gramů banánů, ale ty parchanti včera zavřeli obchody. Já jsem večer v 9 scháněl banán a smířil jsem se s tím, že banán asi nebude. A to je moje masíčko, moje maso hotové. Každopádně teď si jdu dát druhý jídlo, který jste právě slyšeli se dodělat. Je to kuřecí maso, 200 gramů uvařeného, 350 gramů rýže, 150 gramů banánů a 15 gramů burákového másla, jako takový dodateček. No a potom půjdeme do gymu. Já vás provedu celým tréninkem, ukážeme se všechny cviky, nějaké moudra vám předám a samozřejmě na konci si dáme nějakou pořádnou pump session, respektive spíš pose session. Koukneme se, jak to vypadá, protože včera byla asi nejlepší forma ever. 4 týdny do závodu, 4 týdny do Evels a už to leze dolů. Zadek už se ukazuje krásně, hamstringy taky. Takže náš plán s Justinem je mít formu ready mega brzo a potom přijít na tu stage fresh as fuck. Takže uvidíme, jak se nám to povede. Já si jdu dodělat svoje papáníčko a pak se uvidíme na cestě do gymu. A dneska to rozbijeme, dneska to feeluju. Tak jo, guys. Alright, guys, protože to jídlo miluju, no vždycky tak rád, když máme high day, tak vám samozřejmě musím ukázat. Tohle je náš hlavní chod dne. A tohle bude naše předtréninkové jídlo. A potom si chvilku chillnu, strávím papání a pak jdeme do gymu na chest day s tím, že tam střelím kafíčko, citrulin, sůl a trošku kratomu, trošku pana kratoma, protože musíme tenhle trénink zajebat na max. A už nedávám monstříčka ani tigra, bohužel, protože už mám jenom 4 dní do závodu, takže se snažím všechny proměny mít pod kontrolou, takže sladidla jdou vesměs pryč, žádný žvejky, co je to nejsmutnější. Což bych klidně 40 balíčků žvejkaček denně, ale ne, to už nepůjde. Takže tam dávám jenom kavčo, ale každopádně to bohatě stačí. Rozpustná kávička za 200 korun s Teskem, to je ta lahoda. Jsem opravdový kávový gurmán, jak můžete vidět. Každopádně já si jdu tohle jídlo a uvidím vás po cestě do gymu pravděpodobně. Dobrou chuť, přeju sám sobě. Well, not bad if you ask me. Tak jo, směr gym. Jdeme na chest day. Alright, tak, jsme v gymu a jde se na to, takže dneska prsa, ramena, tricák, bicák. Je to velice zábavný trénink, ale to vidíte sami. Máme to trochu na střídačku, nejdřív prsa, pak ramena, pak prsa a pak ruce. Každopádně uvidíme, jak
pan mikrofon bude fungovat, protože hudba je tady hlasitá jak svině. Ale tohle by to snad mělo fixnout, hopefully. A jak si můžete všimnout, máme na sobě hezky náš Hypertrophy Gym merch. Merch našeho gymu, tohle tričko je fire, miluji, jak je oversized, úplně top. Lejtka, na lejtko se nekoukejte. Je to top pump cover, ale to velice brzy sundáme, protože máme high day, jsme v prepu 4 weeks out, mělo by to vypadat decentně. Takže rozehřívací sérii jednu a pak to jde dolů. A udělal jsem dneska jednu malou výjimku, normálně dávám jenom plain, prostě samotný citrulin, kafíčko, kratom, sůl. Ale dneska, protože máme hodně jídla a chci pořádnou pumpu, chci udělat i nějaký fotečky, nějaký physique check potom na Instagram, tak jsem tam hodil Pump Junkie od Vejny Galaxy, což je stejně 10 gramů citrulinu, ale pár věcíček navíc, které by se mohly hodit na tu pořádnou juicy fire pumpu. Takže tam máme Vejny Galaxy, Pump Junkie, potom tam máme stejně nějakou himalajskou sůl navíc a kafíčko, tak 1,5 milionu lžiček rozpustné kávy, hezky, vůbec nevím, kolik je to kofeinu, a myslím si, že to může být tak 150 max miligramů. A potom na závěr samozřejmě tam máme trošku kratomu, kombinace zelené a bílé, takže klasický starter pack pro dobrý workout. A jdeme na to. První jsou lateral raises, takže upažování na ramena na kladce. A dáme pár rozehřívaček, ukážu vám, jak to vypadá a let's fucking pump that shit. Musíme překonat všechny váhy, 4 weeks out a furt se to daří překonávat. Takže dneska taky nepolevím, dneska jdeme 100 000% a let's do it. Takže první cvik máme uvažování leže tady na kladce hezky, na boční delty primárně. A vždycky používám to tady ty calves, tyhle náramky, to je to dost lepší, ta stabilita a celkově to provedení cviků. Každopádně ještě si přitom beru do ruky takhle D-handles, nevím, jak se řekne česky, abych se cítil ještě stabilnějc a díky tomu se mi daří ještě líp použít ramena v tom hezky. A jediný, co bych tomu řekl, když ležíte u tohohle cviku, tak se snažte být perfektně neutrálně, to znamená nedělat žádný vyprsování, žádný nic, jenom perfektně rovně, krásně neutrálně záda a čistě jenom pohyb ramene, kontrola zpátky. And that's it. Hodíme tam jednu rozehřívací sérii, respektive já tam hodím dohromady 4 rozehřívací série, ale ukážu vám jednu a pak jdeme rovnou na pracovní. Samozřejmě, jako vždycky máme zde tento nádherný logbook, který je za mě absolutní základ logovat si všechno, protože prostě dělám pro to max a chci to mít systematicky krásně všechno potvrzeno, že jedu dopředu. Takže zase dneska budeme přidávat třeba 0,25, 0,5 nahoru, ale i to je progres a to se počítá. Takže logbook top za mě. Je tam jeden warm-up a pak si uvidíme před pracovní sérií pravděpodobně. Takže hezky, neutrálně, jenom si lehnu, nevyprusuju se nic a pojď ramen. Kontrola hezky zpátky. Jedno páčko jako druhý. První. A hlavně to poslední, furt stejný. Ještě nám teda v ruce teď handles, ale na tu první na to seru. Čím víc práce můžu ušetřit, tím lepší teď v prepu. Takže když mi spadne propiska, tak si radši koupím rovnou novou, než abych se pro ní ohnul. Tak jo, jdu se rozehřát dál, dal ještě 3 rozehřívačky aspoň a pak se uvidíme před pracovní sérií. První working set, přidali jsme 0,25 kg nahoru a chtěli to 7-8 pěkných opáček. Let's fucking do it! Not bad. 7 krásných a 8 tam chybilo maličko, ale pocitově top. Miluji tuhle variaci, nic jiného bych na ty ramena asi už nešel opravdě. Každopádně chci to vidět, jak se dělá progres. Malý, skurvený svině, 0,25. Potím ještě 0,5. Step by step, krok za krokem, ale
ono se to potom sečte. Jenom si uvědomím, když tohle budete přidávat každý trénink po celý rok. Man, progress. Je čas udělat pump cover. Já tady musím profesionálně nějak předat mikrofon. Tak jo. Ještě zakasat gaťata. Hezky Vive Beater tank top. Protože štýl musí být. Až. Not bad. Jen počkej na konci tréninku, až bude pumpa jak svině. Každopádně, první set máme za sebou. Musím ho zapsat. Budeme ještě další 2. Budu sundávat vždycky jednu cíličku cca. A pak jdeme na první cvik na prsa. Je čas na set číslo 2. 8 opáček. Nebudu do prdele. Tak pojď. Je to tam easy, easy. Druhý set tam je. Let's go, zapsat si to. Počítal bych si 8. Celkem smooth. Trošku teď přecházím na maličko jiný styl v tom smyslu, že ty hlavní cviky, ty první, tam nechám žádný nucený reps navíc, takže řekněme, že když dám 8 rep, 8 opáček a 9. bych nedal, tak to 9. se nevysedu, radši si nechám tu energii na další set, ale potom těch cviků, které jsou dál v tréninku, většinou bývají lehčí, nějaký strojový, tak tam klidně trošku ještě něco vytlačím, beyond failure, ještě za selháním, ale ty první chceme do něho dát co nejvíc, vytlačit z něho co nejvíc, ale zároveň se neunavit na ty další sety, takže to je ta filozofie. Poslední set a jdeme na první cvik na prsa. Tak jo, poslední se máme za náma. Smooth, perfektní pumpa, cítím krásně ty ramena. Carbs fungujou, což je lovely. A teď jdeme na první cvik na prsa, který je vždycky roztahovací, než jdu na nějaký heavy tlakovací cviky. Takže fly machine od Scrubbu. Tak jo, to bude první cvik na prsa. Ale nejdřív se musíme hydratovat, čo je důležité. Já snažím se teď pít 7 litrů denně, což bych měl normálně, ale myslím si, že piju tak 7 a pil jsem tak 5. Teď je to všechno celý stabilnější hezky. A aby se mi to podařilo vždycky, tak používám aplikaci, která se jmenuje Water Llama. Já to takhle, vždycky tam jenom přidám voda nebo kafe, nebo co jsem měl. A jenom mi to prostě počítá, kolik si podacit. Ale reálně to funguje, protože vím přesně, kolik jsem to. Takže pokud se to dělat fakt na max, tak i takovýhle detaily jsou worth it. Takže Water Llama a my jdeme na první warm-up set. Chodím tady 3 až 4 warm-up sety, vždycky ty první warm-up sety chodím klidně 8-10 opáček s lehčí váhou, ale potom ke konci už jdu třeba jenom 1 opáčku s váhou, to trošku opěškal, připravil se technicky, ale neunavil se. Tohle cviku chci co největší stretch a pěkně se u toho vyprosím, abych protáhl krásně ty prsa a ne ramena. A jdu s perfektní kontrolou do maximálního stretche. Zabnu nahoře a ještě tam stvaknu vždycky ty prsa, takže perfektní squeeze, perfektní stretch, kontrola, range of motion. Takže se snažím ty lokty tlačit maličko nahoru, abych tam měl perfektní dráhu na ty prsa. Ještě poslední věc, když jdu dolů a roztahuji ten cvik, nebo jdu do toho stretche, trošku pokrčuju ruce, pokrčuju a nahoře asi narovnám, abych to hezky zmáčknul. Pokrčuje tam, abych co nejvíc vynechal bicák, protože někdo s tím má problém, že tam zatíná ruce a šel do maximálního stretche zároveň. Right? Nám ještě 2-3 rozehřívací série, pak se uvidíme u první pracovní. První
pracovní sety před námi, 4 warm-up sety za mnou, každopádně 8 opáček, that's what we need. A až jsem si skočil pro magnésko, protože bez magnéska si nedojdu ani na hajzl v gymu. Reálně úplně na všechno, jakoukoliv pracují sérii, magnésko nebo nic. 8 opáček, let's do it. Sedm a jedna poloviční, ale dobrá hudba. Pocitově dobrý. Uvidíme, druhou musíme posunout, takže já si uvidím u setu číslo 2. Těžší, než bych doufal. Ale uvidíme na další cviky, první byl dobrý, třeba z toho se posune. Každopádně 4 weeks out, když aspoň udržíme tu váhu, nebo se posunou mini kousek, protože jsem přidělal 0,5 na každou stranu, tak je to vlastně furt progress. Takže good enough for me. Jdeme na další cvik, který bude tentokrát tlakovací. Incline chest press od Skarabu zase. Máme tady další cvik na prsa, tentokrát incline chest press, takže tlakový cvik první. Zase se snažím hezky furt aktivně tlačit prsa dopředu. A co je důležité u těchto tlakových cviků, že vy nejdete vlastně čistý tlak. Jo? To by bylo částečně spíš tricepsem, ale je to furt něco jako rozpažování, takový menší obloukový pohyb, jo? Že nejdu jenom hezky nahoru dolů, ale takový menší obloukem nahoru a zpátky do perfektního stretche s perfektní kontrolou. Každý opáčko stejně. Přidali jsme 2,5 kg, což je dost, když mi přidal míň, ale minule to bylo nějaký podezřelé lehký. Mám to napsáno WTF v logbooku, jakože co to kurva 10 opáček. Takže zkusíme 2,5 kg navíc. 8 opáček je cíl. Let's do it. No, 8 tam je, 8 padlo, let's fucking go. Už jsem tam viděl tu 9. Jsem tam viděl, ale bohužel. Tak, not bad. Pumpička dobrá. Ten posing bude juicy na konci, už se na to těším. A druhý set, o 10 kg na stranu. Dám si pořádný rest. Důležitý je fakt si tam dát chvíli, pak budu dělat další sérii. I když mám více energie nebo méně, furt stejně. Furt dostatek času na rest. A potom rozmrdat tu druhou sérii. Musíme jít za progresem. Progres musí být vždycky a všude. Ať už jsou to točky s bonusem, gym, anebo fucking bobko. Alright, set 2. Druhý set, druhá pracovka. 8 páček. Let's fucking do this shit. Tak to bylo satisfying. Takhle chybělo. Ale 8 tam je. Skoro 9. Moje noční můra je dojít sérii a vědět, že jsem do toho nedal 100%.
waste of time. Další cvik na prsa za náma, teď jdeme na shoulder press, na ramena od Nautilusu, který je, dáme jediný problém je, že je trochu moc lehkej. Jsem moc silný, guys, je to tak? Každopádně vás uvidím u toho cviku. Miluji chodit cvičit kolem 12 hodiny, 11. Protože tady nikde skoro není. A mám rád lidi, rád pokecám s kamošem, i když jsem k cíplé přípravě, ale ten klídek, když máte všechny stroje volný, můžete si odejít všechno podle plánu, bez žádného zbytečného čekání. Nesnáším, když mám nějaký cvik a vidím, že mi to někdo psají, že si před očima. I když vím, že to je veřejná posilka, není to moje, tak man, jsem depresí instantní a pak jenom čekám. A když se dělám, protože nebudu mít cviky v plánu, pak by to úplně narušilo celý proces toho tréninku. A my jedeme perfektně, takže není možnost. Tady u toho shoulder pressu, který je smooth, extrémně perfektní a kontrolu. Zase se snažím, jako u těch ramen na začátku, nějak se neprohejbat, neprsovat, ale trošku se šoupnu dopředu, aby mi to bylo pohodlnější na ramena. Jsem ale perfektně rovnej a jenom půjdu do squeezeu. Perfektní kontrola. Tlak. Perfektní kontrola. A nechám to být, protože se nechci unavit. Alright guys, pracovní série za sekundu pro vás, za 2 minuty pro mě. Pracovní série, plný stack, musíme dát 10. Vždycky v pondělí, když mám čas, tady taky nový Discovery Weekly na Spotify, což jsou doporučení nové písničky podle vašeho tasteu. Každopádně už nemůžu najít nic, co se mi líbí, takže se vracíme ke starý dobrý klasice. Tech 9, The Fucking Beast. Tuhle písničku jsem slyšel poprvé, když jsem viděl video Vovko Cataclysm. Byl tam Warrior, co jsme na Beast, ale rozjebával všechny bagačku na tuhle písničku. A od té doby ji poslouchám na každý těžký set, co mám. Na každou maxku, cokoliv. Takže teď pomůže určitě. Tak pojď ty svině. Hard shit. Well, 9 tam je. Půlpáčka navíc, I guess. Furt lepší než nic, ale doufám, bych trochu lepší. Ale spokojíme se s tím, dali jsme to všechno, to je hlavní. To je úplně skvělý pocit. Tady v gymu po 2 jídlech, po víc sakrech, protože actually přemýšlím, mám dobrou náladu. Ačkoliv si užívám tu přípravu a je to prostě úplně sen, tady bude 4 weeks out, tak prostě už nejde pomoct občas a člověk je negativní, takový nepříjemný na své blízký. Takže jsem rád, že se cítím teď chvíli jako vždycky, obvykle. A pojďme to využít na další pracovní série. Druhý pracovní set za chvíli. Pracovní set číslo 2. Basically už chodíme jenom 2 pracovní sety. Jenom na ty upažování do 3, protože mě to baví. Jsem mega těším, až si udělám nový plán na další off-season, ale zatím teď nemůžu přemýšlet. Jediný, o co jde, tady tu sérii rozmrdat do hoben. Takže let's do it! Je to tam, 8, půlka 9, ale váha navíc. Progress achieved. Jdeme na poslední cvik na prsa. Chest press klasický. A už se blížíme pomalu k ručičkám. Třetí cvik na prsa, 2 série chest press, tady ten rovnej. Proč mám rád tyhle? Od Cybexu
protože ten stretch je tam úplně perfektní, jenom jde trošku od sebe, když ho ještě takhle, tak je to trošku lepší na tu kontrakci. Ale se aktivně tlačím prsa dopředu do maximálního stretche, úplně roztrhnu ty prsa a samozřejmě na 1000%. Pracovní sérka 0,5 kg nahoře od minula a trošku jsme změnili vibe písniček. Víc tomu nebudu dodávat. Damn. Tak bohužel to nepomohlo tolik. Pocitově skvělá, ale bylo páčko míň a měli jsme nahoře 0,5 kg. Přijatelné, neoptimální, ale dá se. No, dneska je to trošku těžší, možná už to bude pomaličku dopadat po 4 týdny out. Už se to blíží, síla bude pomaličku dolů. Ale nesmíte to vzdát. Furt budu pušovat. Nenechám tam ani opáčko. A stejně tak do týdne, nebo do 2-3 týdnů přejdeme na lehčí tréninky. To je taková udržovačka, ať se nezraníme. Furt to udržíme krásně. Ale ještě 2 pořádný leg day aspoň. 2 smrti. A už se na to těším. Druhý set. Schodíme a pak jdeme na poslední cvik na ramena. Reverse back deck. Druhý pracovní set, -1 cílička, 8. 8. Musí být 8. Jestli nedám 8 opáček tady, co byste mi dali. Ne, nedávejte mi dislike, to bych byl smutný. Napište mi, že jsem sračka. Ty píčo, tak close. Čo chýbalo? No nic, hej, komentář od vás, dostojím si to 7 3/4, ale pocitově top. Dobrá píčka. Carbs fungujou. A pohání mě taky touha po kaši, po tréninku. To je paráda. Reverse back deck hned vedle, let's do it. Poslední cvik na ramena, reverse back deck na zadní delty. Perfektní kontrola, hezky natočení co je předu, ať straš maximálně tu zadní stranu ramen. Let's fucking do it. Fuj, kurva. Heavy as fuck. Máme tam full stack 10 navíc. Není zas tak clean, ale cítím z toho krásně ty ramena. Alright. Tak, já dám ještě druhý set tady toho. A dám si s tím kamerou na nabíjení, protože už mám jenom jednu čárku a stresuje mě to. Chci vám ještě ukázat poslední 2 cviky. Hlavně posing. Pump check. Alright. Se uvidíme za chvíli u tricáčku, až jdu tady. Druhý sit u kámoše. Alright. První cvik na tricách. Předposlední cvik tohle tréninku. A jediný cvik na tricách. Máme gym press. Hezky. Do plného stretche. Kontrola. Lokty nedát moc od sebe. Perfektní opáčko, jedno za druhým. Jednu sérii už jsem odjel, top sérku, ale teď dáme druhou pracovní a pak vám ukážu ještě rychle cvik na bicák, vám musím šetřit baterku, že to je další investice, můžete mi hodit do Natos na další baterku. Anyways, let's fucking do it. Musí být fucking legendary tenhle set. Vidím tady giga suicide grip. Takže když mi to sklouzne, tak jsem na rovinu mrtvý, ještě se nechám padat na krk. Tak snad to bude aspoň natočený ještě tak.
Tak to bylo takhle blízko smrti pod osou. Ale je to tam 9, top. Tak, dáme poslední cvik tohle tréninku a to je bicák na kladce po jedné ruce, vlastně už nic jiného nechodí na bicák, jenom na kladce, jeden na stretch, druhý spíš na kontrakci, nic jiného nepotřebuji, ale upřímně, ale je to celkem jedno tady. Poslední cvik na prsa, majitelská poza jako Martin Pohanka, mistr Pohanka. Poslední cvik na bicák, poslední cvik na tréninku, chodím jenom fakt kladku po jedné ruce, tady na kejblech a tady tu varianci chodím na stretch, takže do největšího stretcherského zadu jsem předchoděný, aby tam byl nápor na tom stretch dole. A kontrola, perfektní kontrola. Jo, let's go, napumpovat bicáček, shall we? Smut. Miluju bicák. Miluju všechny partie. Ten trénink je na tomto fucking nejlepší. Highlight dne. Love it. Miluju to. Druhou ruku ještě. A pak asi to katnu a dáme rovnou posing. Šetříme baterie, ať jsme ekologičtí. Tak jo. Druhá serka, respektive druhá ruka. Vždycky si dáme mezi jednou a druhou rukou kompletní rest, kompletní pauzu, jako kdybych šel set 1 a set 2, protože chci být 100% ready na tu druhou ruku. Nechci nechat ani trošku. Nádhera, man. Tak jo, já se s váma uvidím u pozopačky. Trénink máme za sebou. Man, ta pumpa. Cítím se jak po sexu, top. Ne, je to fakt nádhera. Krásně, ty karpy jsou přesně kam mají. Tak, my si dáme rychlej posing, že tady hodíme nějaký Instagram pozičky, pak tam hodíme klasický fyzik check a na to už si vypnu mikrofon a jenom vám to ukážu, takže let's do that shit. Klasická cesta z fitka, hezky schodíky. Každopádně trénink máme za sebou. Bohužel jsem ke konci byla kamera, takže jsem nemohl ukázat všechny série a tolik posingu, ale udělal jsem nějaký fotky. Ještě jsem se nedíval, takže doufám, že budou juicy, protože tohle je zatím životní forma. Máme 4 týdny do Evels a takhle jsem nevypadal ani v den závodů minulý rok. Je to až crazy rozdíl, což mě moc a moc motivuje. Ale to je plán, protože chceme být ready brzo, aby jsme pak mohli to tělo hezky oživit a budu fresh na závody, plnej. Takže 4 týdny a skoro máme vlastně hotovo. Už jenom trošinku chybí na zadku, ale ještě tam bude nějaká voda.
maličko hamstringy a basically we're done. That's it, job finished. A taky to pocitově už je celkem ke konci, protože nějaký ty dny jsou teď extrém. Což znova miluju to, užívám si to, tohle je můj sen. Tohle je prostě to nejlepší, co je na té kulturistice, už jenom ten fakt, že tohle můžu dělat. Ale nějaký ty dny fakt už si nemůže člověk pomoct. Teď jsem byl na narozeninách svých vlastních u rodiny a ani tam jsem se nedokázal cítit dobře. Ani tam jsem nedokázal být příjemný na lidi, bohužel. Že tímto se všem omlouvám. Pokud se vám přímo nechci bavit, ale snažím se. Ale když si žeru svoji kašičku v gymu, tak mě nechte žrát svoji kašičku. To je můj rituál. Ne, u jídla fakt potřebuji teď, to je jediný. Každopádně dneska se cítím parádně, nádhera. Ty karpsy úplně oživily. A ten fakt, že vím, že ještě budu víc papat. Ale teď jdeme domů, nemusíme ani do shopu. A jdeme rovnou na cream of rice kašička. Lovely. Zdravím vás z mého domova. Úspěšně jsme se navrátili a já zde mám svůj gurmánský zázrak. A ukážu vám ho, s tím se asi rozloučíme, protože tohle bylo spíš takový tréninkový video, zbytek jídel jsou stejný jako minule. Takže se podívejte na tuto nádheru. 120 gramů rýžové kaše, 70 gramů proteinu, 15 gramů arašidového másla, 100 gramů datlí a ceylonská skořice. Paráda. A k tomu máme zde krásné houstičky s džemem. Ty tak perfektně vonějí. Tak se hrozně těším, až se do tohle pustím. Jdu si k tomu pustit nějaký videjko. Tohle je můj nejlepší rituál na relax. A to bude všechno. Doufám, že ten mikrofon actually fungoval. To se dozvím až v editu. A já doufám, že se vám tohle video částečně líbilo. A zase furt nedávejte like, nedávejte odběr, protože budou ještě lepší. Ale musíme aspoň do toho trochu šlápnout. Nemůžu říct ani slovo. Nemůžu říct ani slovo, protože se mi tak zbíhají scény. Takže tímto se s vámi rozloučím. Mějte se krásně a uvidíme se příště. Bye.